Zdůř, tak si ho kůř, já jsem nechce sklep 47.cz a vítám vás u mého prvního videa. Videa budou vycházet v úterý, ve středu a v pátek, samozřejmě i o víkendu, nejspíš v nedělu, to mám asi nejvíc času a také budu točit videa typu tutoriály, unboxingy a let's play. A samozřejmě z her různých Minecraft a tak dále. Takže to by asi tak bylo všecko skoro. No. Takže, ale dám vám ještě pár informací o mně. Ale už v příštím videu. Takže zdar!